normálního člověka je přeci zřejmé, že buď z toho má ten kýžený profit a to nikdo nepopřel. Andrej Babiš skutečně z existence těch firm má kýžený profit a pak je na místě se ptát a bavit se o tom, jestli teda je opravdu možné, aby v tu chvíli se jeho firmy ucházely o veřejné zakázky a o dotace. Ten český zákon říká, že to prostě možné není a podle mého soudu je to správně, to by opravdu možné být nemělo.